Ahojte kamarádi, vítam vás, moje odašo videjka. A mám tady takový menší samotný vandra. Tamhle to, co vidíte, je Štěpanovský lom. Když jsem se o něm zmínil, že se tam zastavím. Takže já se tam půjdu podívat. Dám si polivečku a budu relaxovat tam na vršku, jak jsou dovidět ty borovice. Tam si sednu a tam budu popít čaj a budu čekat až do západu slunce. Nemohl jsem si vybrat snad nejlepší den. Krásný slunečno a blátivo. A to mě neodrazuje k tomu, abych já šel na moje kdysi ze začátku. To je první bylo oblíbené místo, kde jsem tam takhle chodíval relaxovat vždycky na výhled na město a něčeho si dát dobrého. Ale musím vám říct, pěkně blato. Už to začíná těžknout na botách. Takže jdu si užít blátivou cestu. Ale musím říct si, že můžu být velmi moc rád za taky malinký baťužek, co mám na zádech. Kdybych měl větší batoh nebo nějakou krosnu, tak bych určitě tam zřejmě nedošel. Protože ty boty jsou těžší a těžší. A to právě, že je toto hezky. Aspoň jsem na tu chvilku šťastný, že můžu jít ven. Pěkně se vyřádí v tom blatě. Takže za malinkou chvilku už tam budu. Jenom co vyjdu tady taky mírný kopeček a než tam půjdu, tak si ještě trošku očistím boty od toho blata. Ještě kousí lidinek a tamhle to sejdu dolů a očistím si botky. Tak jak jsem si myslel, že si očistím ty boty, takže to nepřipadá v úvahu, protože nicméně tam bylo ještě větší blato. A já se je očistím až na místě. Takže už se pomalinku blížím lomu Štěpánov. Ale krásná neděle, to se musí nechat. Tak jsem zde na Štěpanovském lomu. Se tady podívám tady takhle dole. A tak potom posledně půjdu tamhle nahoru, tam jak jsou ty borovice. Aspoň si tady ještě tak aspoň očistím boty. Já si myslím, že to bude stačit. Zdali mě zaujal kamenný útvar a když jsem se přiblížil, tak jsem zahledl tady tohle. Vypadá to nějaký hrobeček. Asi tady nějaký mazlíček. Je někoho tady pohřbený. Nebo nevím, možná děti si tady takhle hráli, protože tady to je docela naštěvnost. Tejto lomu je poměrně docela velká. Ale sice jsem po cestě, kdy jsem šel, tak jsem nikoho tady nepotkal. A další kamínky takhle naskládaný. No nic, a já jdu nahoru. Už bych si něco dobrého dal. Tohle mě čeká, tak vyškrab nahoru. Už jsem se vyškrabal nahoru. A pak ještě malinký kousek. Přijmu k tomu místu, kde si udělám čaj. A pak ještě možná polivku.
Ale tohle lidi vám musím ukázat. Také malinké jezírko tady. Takže je to také hezké. Taký malinký jezírko tady. Když jsem semka chodila, tak tady žádná voda nebyla. Ale vidět, že se tady pěkně drží. No nic, ještě nahoru a už tam budu. Ani radši tam nebudu strkat prsty. Bylo to nebezpečně. Takže jsem nahoře a krásný výhled. Musíte vidět. Krásný výhled na město. Tady pozdáli. A jinak tady. Tamto pohoří Palava. Dneska si udělám pici a dal jsem si polivku, si udělám z desáčku a čajček. Asi si dneska dám kuřecí. Si dneska udělám na líháčku. Trošku je pod to. Podlijeme. To hoří. Jsem musel otočit. A musel jsem dát závětří, protože začal pofukovat vítr, tak hned ten plamen šel druhou stranou a podobně. No a kdybyste se ptali, co to je za pokličku, tak pokličku jsem si vyrobil z plynové kartuše na vařiče. To je ten ventil, kde se to tady takhle šroubovalo, ten hořák. A já jsem to takhle prošpekoval, ten ventil jsem provrtal a dal jsem takhle šroubek a dřívko, takový jako zborovice, který jsem si takhle udělal, takový držátko. A pěkně na ten hrneček to pěkně sedí. Jak prdel na hrnci. Dám si mátový čaj. Voda? Už to za chvilku bude. Skvělý. Voda buble. Tady si tady takhle usednu, až mě se tady dovaří voda na čajíček a zároveň i polivka. Tak tady budu relaxovat. Asi už voda. Ano. Skvělý. Dobré lážička. Labužo. Vrací doliv vodu, abych měl na tu polivku. Tak. Vidím, už mě to pěkně buble.
je čas asi si tam dát radši to dám od toho. Nechám to trošku ještě probublat a pak už to z toho sundám a už se budu krmit. No já si myslím, že asi už dost. Pomaličku zapadá sluníčko. Takže je čas relaxovat. Tak. A jdu si relaxovat. No, prvně se nakrmit a potom relaxovat. Krucína, to pěkně pálí. Ale to je potřeba. Už je trošku chladno. Tak něco teplého do bříška. Zapomínám i na čaj. Kurník, ten je taky ještě vřelej. No nic, já si to jdu v klidu dojist, ať vám u toho tak nějak nesrkám. To je neslušný. Úžasný den. Krásná neděle. Ale bohužel ve svém bydlišti jako katastru území obce nic jiného mě nezbývá, než navštěvovat tady takové místa, kde jsem kdysi začínal. Tak jsem budu takhle chodit relaxovat. A tak podobně. Já bych tak chtěl jít na tu Bílou skálu. Na Bílé skále prostě, to je pecka tam. Tam je to krásný. Je to moje srdcovka. A nejenom Bílá skála. I ostatní. Jak jste mohli vidět v mojich videích. Příkladu je na Babách. Velká skála. A podobně. Ale strašně jsem si oblíbil Bílou skálu. No jo, musím se spokojit i s tímhle výhledem tady takhle na město při zapadu slunce. Nic jenom mě nezbývá. A pro některé roste tady i černá borovice.
prostě nádhera, krásná neděle. A takhle budu koukat na západ slunce a přesto tady přitom budu jíst tady polívečku, kterou jsem si tady uvařená Štěpanovským lomu. Prostě je to úžasný. Takže to je pro dnešek všechno z takového relaxačního videa na Štěpanovském lomu. Byl jsem si tady zazpomínat, když jsem tady začínal kdysi dávno. Už je to tak 3 roky, co jsem začínal vůbec natáčet a byl jsem tady poprvý. Si tady dojím tu polivku, co jsem si tady takhle uvařil. A budu koukat na západ sluníčka a půjdu domů. Už je docela i chladno, už to jde znát. Jak se trošku setmí, už je chladno. Ale nebojíme se. Za chvilku bude jaro, pak bude léto, pak už si bude jinačí. Pak už budu lítat tady v tričku a v kraťasách. Takže se mějte hezky. Pokud možno, choďte do přírody, držte se pevně zdraví a zase u nějakého dalšího videa. Ahoj.